Ahoj, zdravím všichni diváky Skutečného života. Máme tady další den. Včera nebylo moc toho k točení, protože se tady fakt střídali bouřky a pršelo tak jako průběžně vždycky chvilku jo, chvilku ne. Večer jsme měli seznamovací teda takovou úvodní besedičku malou, kde jsme se tak jako seznámili trošku. Musím říct, že velice zajímavá skupina. Jsem velice mile překvapen. Ne, že bych to neočekával, ale jsem rád, že se potvrdilo. Je to opravdu super zvláštní. Máme tady převahu opravdu velkou, jak se to jmenuje, máme tady obrovskou převahu, účetních, to bylo ty chvilka ticha rozjímání, souvám před chvilkou jsem stával, tak to ještě není takový úplně fresh, takže nejvíc tady máme účetní. Na druhém místě, paradoxně, to by asi nikdo nečekal, i když ty účetní jsem teda taky nečekal, tak tady máme lidi, kteří se, jak to říct, zabývají nějakým způsobem chodem elektrárny nebo nějakým takovým jakoby oborem, což je hodně zvláštní, dobrým slova smyslu. A to je asi takový jako celý, co by bylo na té skupině jako překvapivý, nebo dominantní, že vedou na prvním místě účetní. Jinak to je opravdu jako soubor všech možných jakoby lidí ze všech možných odvětví, všech možných věkových skupin a takhle. Že to mi přijde jako fantastický, že se takto jako spojujeme v tady tom. My teď máme program dopolední, to znamená, že my vlastně výjimečně dopoledne teď budeme všichni asi za nějakých 15 minut na to si tady vlastně projít ostrov, protože on jak je vlastně úzkej, tak my jsme ve spot a můžeme ho snadno projít vlastně jako skrz tu, dejme tomu jako nudli, na druhou stranu, kde je taková ta hlavní městská pláž. A podíváme se právě tak jako poznávací procházka, kde co vlastně tady máme a ukážeme si co a jak. Takže to je první nějaký dopolední program. Odpoledne pravděpodobně bude volno, a nebo možná ještě něco tak jako spontánně vymyslíme a pak teda najíždíme na nějaký program, který je takový jako flexibilní, ale budeme tam mít pravděpodobně ten výlet na ty Plitvické jezera, pak tam bude jeden výlet na lodi, pak tam máme prohlídku toho historického města, což bude jaký super, ale každý den tady mám nějakou besedu. Já jsem se domluvil, vypadá to, že motorky asi nebudou, protože to měl zájem vlastně jenom jeden účastník a já, takže to by bylo asi škoda, abych jsme se takhle jako oddělili jenom dva nebo tři třeba z té skupiny. Takže to asi nebude, ale pravděpodobně vyjde to, co jsem nečekal, že bude zájem, tak si tady projedeme nějaký základní prvky sebeobrany. To jsem se třeba naučil v MMA a dá se to jednoduše vysvětlit a jednoduše naučit někoho v rámci toho, aby se mohl případně nějak bránit nějakým útočníkovi nebo takhle. Ne, že to pochopitelně budeme přitahovat do toho života, že na to zaměřujeme pozornost, ale je lepší být připraven než překvapen. Nehledě na to, že bojový sporty nebo bojový umění všeobecně mají výborný vliv pochopitelně na psychiku, že to člověk jako zvedá sebevědomí, ví ve zdravém slova smyslu, že když přijde na nějakou situaci, že není může být třeba částečně připravený a takhle. Takže tohle do programu zařadíme, uvidíme, udělám tam nějakou úvodní asi hodinku, hodinku a půl, nějaký jako lehoulinky, seznamovací vlastně jakoby trénink a pak uvidíme, jestli se to bude líbit, jestli to bude bavit, tak možná navážeme, uděláme z toho třeba každodenní program částečně takhle pohybový. Já jsem teda dneska nestihl. Já jsem vstal správně, to znamená, že bych stihnul býval ještě asi cvičení, ale nějak jsem se k tomu nedokopal, takže na cvičení dneska mi uniklo, zítra ho pravděpodobně absolvu, ještě uvidím. Já si vlastně nerad takhle jakoby plánuju věci extra dopředu, protože to většinou potom jako nevychází, tak to nechám volně jakoby plynout a uvidíme. Takže my za chvilku vyrážíme do města, těším se na to. Byli jsme včera i tady nakoupit nějaké věci ve větším krámě. Jednu ještě věc, kterou jsem zapomněl, tak jsem si zapomněl vzít s sebou vlastně jako baťoch. Jo? Když člověk jde třeba na pláž a chce si vzít nějaký potápický brejle, ručník, nějaký pití s sebou a tady to, tak to vlastně nemám kde. Tak to budu si tahat v igelitce. Včera v tom větším krámu teda měli, takže jsem uvažoval, že bych si koupil, ale bylo to poměrně dost drahý. A byl to vlastně jako školní baťoch takovej, který já bych ani potom jako nikterak neužil, nevím ani komu bych ho jako třeba případně mohl dát nebo tohle. Takže jsem si řekl, že když tak asi vezmu případně nějakou jelitku a budu jako v pohodě. Jinak pokousaný,
Mám nějakých asi 3-4 štípance takový z té první noci, nic hroznýho. Takže pohoda, počasí už se vyjasňuje, včera opravdu byly velký vlny, skutečně. Tady byla poměrně velká bouřka, obrovský blesky. A bylo to tak hezky v dálce. Zní to možná divně, ale bylo to tak jako příjemný. Nebo já mám bouřky třeba rád. Vyšlo to hezky na tu rovnodennost, vyšlo to hezky, že vlastně přijeli akorát účastníci a samozřejmě vraceli pod šálky. Takže je to v pořádku. A to... A mám z toho jako dobrý pocit, že ať to vyšlo právě na tu rovnodennost, tak současně ta bouřka, ten vítr a tohle, jak to hezky jako vyčistí, ten prostor je tady teď fantastický vzdoušek. Je tady ještě oblačno, když takhle koukám trošku ven, ale už se to rozbíjí, ty mraky, už neprší a ode dneška už by měl být hezký počasí vlastně po celou dobu, co tady budem. Takže si myslím, že úplně ideální, myslím, že to je dobře nastavený a za chvilku teda vycházíme. Uvidím, jak to bude s možností ze stabilizací nebo takhle, ale pokusím se i třeba natočit něco takhle z těch výletů, byste měli nějaké zprostředkování, případně jsme domluvený s Jirkou, že bychom třeba i spolu si tady něco natočili, nevím, jak to udělat, protože livestream by asi pravděpodobně díky připojení nešel, takže asi by se na otázky jako vaše nedostalo, ale něco možná tady spolu spácháme. Každopádně jsme domluvení, až přijedem, že to se podnikne nějakou společnou akci a natočíme spolu rozhovor, že už jsme spolu neměli vlastně pro skutečný život rozhovor z nějakých půl roku nebo takhle, co jsme se bavili. Jirka říkal sám, že bylo fajn, že bychom něco natočili, že když se vrátíme, tak vám něco natočíme spolu, jak jste zvyklí, jakou tu klasiku. Tak jo, jdeme se projít. Bork, místní specialita z listového těsta, masem a druhý máme ještě sírovej. A musím říct, že moc dobrý. Není to teda nejlepší věc, co jsem v životě jet, ale dobrý to je. Tak nakonec jsme se dočkali, nebo já se dočkal. Motogang na cestách, ahoj. Ale paráda. Motogang, vyrazil, dočkal jsem se. Je pohádka.
rozuření srční. To má zvuk. Proleze skrz tu mikču. Tak jo, jsme zpátky. Dneska to vyšlo fantasticky. Máme večer už. My jsme akorát dorazili z besedy. Nějak v podstatě po dopolední procházce jsme si objednali skútry a vlastně jsme celý den strávili na skútrech nějakých kolik? 6 hodin možná. Takže jsme se fantasticky projeli. Fakt jsme projeli úplně celý ostrov, tam zpátky, úplně všude, kam se dalo. Ještě jsme jeli na pevninu, tam jsme se jeli vlastně nádherně, jak jste mohli vidět podle záběru, nahoru na takovou jako vyhlídku tady místní a fakt fantastický den, jsem vyvětraný, fakt byla jako chvíle, mám už jako docela kosa, jak jsme na tom byli dlouho, ale v finále super. Sice nás bylo méně, což byla trošku škoda, protože oni dbají na to, aby člověk prostě už měl nějaký zkušenosti, jako aby někdy jel, což jsme mohli samozřejmě jako zaonačit, protože to je jenom jakoby na dobrý slovo. Nicméně situace byla taková, že ještě s náma měla jet jedna účastnice se svojí dcerou a nikdy nejela, navíc ještě s dcerou, takže nakonec nás bylo prostě mý. Myslím, že to bylo rozumné rozhodnutí za takovýhle situace předcházet případně nějakým nepříjemnostem, který by jako mohly nastat. A čtyři skutry byly úplně v pohodě a kdybych to byl vyjel dopředu, tak bych asi to klidně řekl, že to je cajt, protože mám pocit, že byly schválně přiškrcený, já jsem maximálně jel nějakých 50 v hodině, víc to nejelo ani z kopce, ani jednomu z nás vlastně. Je zajímavý, že to jsem netušil, tak oni to tady nemají jako u nás v České republice. U nás můžete s řidičákem typu B jezdit do 125 kubických centimetrů s automatem, že, s variátorem. A je to věc, kterou vymyslela Evropská unie a chytli si ji pouze Česká republika, Slovensko a Španělsko. Jestli jsem tak dobře vygooglil mezi tím, že jsem byl překvapený, že vlastně, když jsme zjišťovali, kdo nám počí skutry, že nám nepočí 125, že vlastně nemůžou, museli bychom na to mít moje papíry na motorku a já ji nemám, nevím jestli ostatní, ale myslím, že taky ne. Ale stačilo to, naopak vlastně jsme jeli v klídečku, bál jsem se, že to nebude stačit do takových těch kopců a jelo to sice mizerně, ale jelo to furt a to je důležitý, jelo jsme fakt jeli nějaký prudký krpály a podobně, takže jsme si fakt dnešek, nebo já určitě a spolucestující, myslím, že jsme se na tom shodli, že jsme si to fakt užili, projeli jsme si tady úplně fakt, jako kam by se dalo zajet, takže to tady máme jako neježděný, prokoukaný a jsme se zastavili potom na pláži na kafe a jsem si tam dal kolču a vodu a bylo to super, fakt krásný výhledy, hezký, moc to bylo pěkný, fantasticky jsem si to užil. Pak nastala první beseda, dneska úžasná, teda můžu říct, už i v oběd jsem jet, ten byl velice zajímavý, byl dobrý, ale večeře byla fantastická, fakt jsem přemýšlel, že si budu přidat, nakonec už byl čas na besedu, takže jsem jako nešel, ale tyjo, to bylo tak dobrý. Opravdu to jsem si fakt jako vychutnal. Těstoviny s nějakým domácím pestem, k tomu fazolky čerství, k tomu salátek a k tomu fantastický. Já fakt ani nevím, co to bylo. To bylo jestli uzený tofu nebo tempeh nebo něco takového. To bylo tak dobrý, že tyjo. Normálně opravdu tohle mít někde v okolí u nás, kde bydlím prostě v restauraci, jak tam na to chodím. Fakt super, tyjo. To bylo něco fantastického. Takže se už těším i na zítřejší obídek. Jsem moc zvědavý, co teda bude. Pak byla teda první beseda. K večeru s tý jsme vlastně teď v podstatě přišli. A byla velice zajímavá. Fakt jsem se jako až divil, jak jsme do jaký hloubky vlastně jako zabrouzdali během poměrně krátké chvíle. Ta skupina má fakt jako sílu. Takže je to opravdu zajímavý. Otvírají se tam už různý jakoby témata a takhle. A pracuje to hezky teda. Takže si to užívám. A vůbec, je to hodně zvláštní, protože u mě to je první zkušenost vlastně, Jirky taky, a máme to vlastně tak jako napůl. Člověk je vlastně jako napůl na dovolený, ale napůl vlastně jakoby pracovně, protože se prostě věnujeme pochopitelně těm lidem. I v průběhu dne jsme jim jakoby k dispozici, když někam jdeme, tak si nás třeba jako odchytějí, nebo bokem si o něčem třeba promluvíme, nebo se nás různě ptají a takhle. Takže takový jako zvláštní, že vlastně člověk jako chvílema asi vlastně jako užívá naplno fakt jako na dovolený, chvílema je zase plně koncentrovaný vlastně jakoby na to, proč tady je,
to je věnovat se těm lidem. Je to hodně zvláštní, ale zatím mě to teda neskutečně baví. Uvidíme, máme za sebou první den, zítra máme v plánu zasedání cvičení, uvidím, jestli ho stihnu, já bych ho dneska býval stihnout časově, ale upřímně prostě se nechtělo, zůstal jsem ještě díl v posteli, pak sprcha a podobně. A zítra teda cvičení je taky, ale já jsem fakt docela unavený z té motorky celý den, pak ještě ta beseda, předtím ještě vlastně jakoby ten výlet, takže předpokládám, že asi spíš asi přispím. A zítra máme trošku dřív oběd a vyrážíme potom na celodenní plavbu na lodi, kde nám Irča zajistila, což je super, že budeme mít vysloveně úplně soukromou loď, kde my si vlastně vybereme, nebo Irena vlastně podle svých zkušeností, kam nás ta loď vlastně zavede a co vlastně stojí za to jako vidět. Takže máme úplně zítra takový fantastický den, už má být. Dneska už bylo hezky, občas jenom na té motorce jsme byli, jak jsem tam nějaká kapka spadla, ale pocitově úplně v pohodě. A od zítra mají začínat opravdu už horka, takže bereme s sebou pravděpodobně i plavky a na některých těch místech v nějakých těch lagunách, kde bude ta loď vlastně stavit, tak budeme mít možnost se koupat. Já to asi úplně v plánu nemám, nejspíš si plavky jako vezmu, ale spíš mám potom tu představu, že v tom dopoledním volnu, třeba den potom, že bych si šel tady klasicky normálně na pláž. A protože taková, nevím, taková ta představa, že nezastaví loď a teď tam všichni naskáčeme do vody, máme na to 20 minut, pak zase nalíst. Uvidím. Plavky si vezmu, protože vím, že bych toho litoval, jestli ta nějaká zátoka bude úžasná a věřím, že ano, že bych tam neskočil, ale uvidíme. Nechávám to otevřený, necháme se překvapit, že to je zítřejší plán, celodenní výlet lodí tady po různých ostrovech, stavění na nějakých různých zajímavých místech, určitě si nedáme nějaký dobrý asi jídlo, anebo asi ostatní kavčo, já kávově nejsem, Jirka kafe taky nepije, takže se tak jako posedíme, pokocháme a jsem na to moc zvědavý. Už se moc těším, takže to byl další den, vlastně první oficiální programový, byl teda nabitej, jsem moc rád, že lidi i spontánně tady, ať už se seznamujou víc, ať už nacházejí nějaký svůj třeba individuální program. Dneska zrovna měla jet ještě jedna paní s náma právě na skutry, ale mezi tím, jestli jsem to dobře pochopil, tak tady byli pozvaní od někoho jakoby místního na návštěvu, který brzo odjíždí a takhle, taky jako fantastické věci se tady dějou. Takže je velice zajímavý. Dneska jsme na abesidě otevřeli několik témat, opravdu do hloubky, mimo jiné jsme začali i rozborem nějakých snů, tak už se i těším, co se z dnešní noci na zítra bude lidem ve skupině zdát a co si o tom řekneme a podobně. Takže zatím to proudí fakt parádně, úplně tomu není jakoby co dodat, jako líbí to snad fungovat ani nemohlo. Jsem za to neskutečně samozřejmě rád a věřím, že se taky setkáme třeba zase na nějaký další pobytový akci a uvidíme, jak to bude proudit. No. Ještě tady byla další věc, že si mě jedna účastnice odchytla, že jsem navrhoval případně, že bych si tady počul ty vodní skutry, nebo já teda jeden, nepotřebuji jet na vícero a věřím, že se ještě pár lidí třeba jakoby přidá, takže to asi bude taky nějaký dopolední program, že se tady projedeme na vodních skutrech a no to se taky teda těším, takže super. Tak to byl dnešní den a zase pokud bude čas, nálada a okolnosti dovolej, tak zase natočím něco z dalšího dne případně. Tak se zatím mějte moc krásně, ať se vám daří a brzy zase u dalšího videa na viděnou. Ahoj.